Hrál na basovou kytaru a bavil se tím jako profesor stomatologie. Kolik hodin denně spíte? Mně to přijde, že spíte 4 hodiny denně a pak jenom makáte. Ne, v tom to není, ale je to v tom dělat, to je právě to, co třeba jako pak jsem si říkal, že jsem nějaký divnej, jo.